Já, čau čau lidi, já jsem Nex a vítám vás u dalšího videa. Už 3 dny nebylo video na channelu, což se moc omlouvám, ale prostě to jinak nejde. Jsem nachcípanej, tudíž nemůžu moc točit. A proč to mám takhle buglí to světlo tam zatím? Já už asi vím, to se dělá pořád. Tomu asi nějak nepomůžu, ale že bych to tam otevřel takhle. A to ten budu dělat teďka. Ale moc nebyly videa a za to se vám právě že omlouvám, protože jsem nachcípaný a navíc nemám ani tolik nápadů, o čem točit nebo co dělat. Takže dneska ještě musíme dodělat tu farmu, kterou jsme si minule slíbili, a vemu si slime boly, protože budeme potřebovat sticky pistony. Pokud vím, tak tady mám ještě železo, vemu si takhle stack, tohle to ani ne. Tak potřebujeme dál ještě proto, aby jsme mohli uskutečnit malou farmu. Cobblestone? Nebo já nevím, jestli musí být stone nebo cobblestone. Každopádně budeme potřebovat ještě nějaký dřevo. A po případě, kdybychom si to potřebovali vysmažit, tak si uděláme třeba farmu na cocoa beansy, což by mohlo být docela dobrý. Já vám pak ukážu ještě něco. A mě teďka... Bohužel. Mě teďka... Nenapadlo, že musím mít ještě redstone k tomu, abych uskutečnil tenhle bezvadný nápad. Tak, možná jsem to neměl dělat v takovém množství. Jo, jde to takhle i. Dokonce to jde i takhle, takže to udělám úplně maximálně, co to jde. Myslím si, že pro začátek bude stačit 8, jestli to bude fungovat schválně. Tak, dáme to takhle a uděláme z toho sticky pistony. To znamená, že máme 8 sticky pistonů a můžeme se pustit do práce. Tak jo, vezmeme si redstone, na tohle jsou všechno. A doufám, ještě tlačítko by to možná chtělo. Ještě tlačítko, vezmeme si na to nějaký koblu, už tady máme. Ne, to nepůjde z koblu, to bude akorát z toho. Takže vezmu si ještě takto a vezmu si ještě takto. A máme hromadu redstoneů, nebo ne hromadu, máme u sebe stack, ani ne, ale co je důležitý, máme ty pistony, o kterých jsem snad ani nevěděl, jak se kraftí v minulým dílem. Ale já se vždycky nějak vzpomenu, když mi to chvilku trvá, už jsem si to tady připravil, vidíte, že tady mám krásnou farmu, která zatím ale automatická není, takže... Proč co to? No proč tohle stojí? OK, fajn. Co to znamená pro mě? Tak pro mě to znamená především to, že tady to celý budu muset zbourat. A asi to udělat ze zhora a pak tam teprve naházet tu hlínu, takže to bude možná problém, to bude chvilku trvat. Ale budu to mít jednodušší, nebudu tam ty repeatery, jako jste zvyklí u normálních věcí, u normálních farem. Nebudou tam ty repeatery, pouze to bude vyvedený takhle, jak to vidíte, a tam bude redstone, to znamená, že to by mělo stačit. Když sem dám redstone, tak se s tím pochopitelně nic nestane. Ale asi jo, tady je to hotový a budu se muset dát hlínu, že jo, protože na koblu určitě neporostou ty melouny. Ale uvidíme, jak to bude fungovat. Doufám, že... Dobře, já to udělám, protože to ještě takhle. A funguje to? Ne, nefunguje to. OK, dobře, budeme potřebovat repeatery, úplně jsem to skonil. A OK, budeme potřebovat repeatery. S repeaterama bude možná trošku problém, protože nevím, jestli máme tolik materiálu na to, my budeme tím pádem potřebovat stone, to znamená, že si uděláme tu farmu, že jo, kterou jsme si slibovali na ty cocoa beansy. A co víc k tomu dodat, tak asi jenom to, že tady to zbouráme. Tady uděláme další vrstvu v podstatě, tohle z toho Syriteu. A tohle tady vůbec nebude, takže toto úplně pryč dáme. Tak, tady to povede takhle, tady to povede až dozadu, já si to rovnou udělám až dozadu, že jo, protože nebudu to tady takhle řešit. A tady si udělám, a z důvodu úspory materiálu si tady udělám ještě ty redstoneový takhle, ne, takhle. OK, takhle ty redstoneový jakoby udělátka, to znamená, že pokud to teďka bude správně, tak se nadzvedne jenom každý druhý. Co to? Proč tohle to se děje? To absolutně nechápu. Ale s tím repeaterem to doufám půjde. Když tam dám repeater, tak to... Tak doufám, že to půjde s repeaterem, ale...
Není tady třeba res, set. Já se kouknu do resetu a uvidíme, co to... To jo, lomeno res. Res. Flags. Otazník, OK. Container, use, move a... OK, tak já už asi vím, čím to bude. Res, set, set, mezera. A teď čím? Teď to bude co? Teď to bude move, že jo? Move through. OK. Akorát to mě teda vadí, to mě haldí skoro, že... Teď už to půjde. Move. Dobře, tak to zase vypnu, no. Když to nefunguje, tak bohužel to nepůjde. Je tady ještě něco. Ježišmarja, tady je flagů. Já jsem si nevšiml ani toho, že tady je vlastně tolik stránek toho. Destroy. Tp. Subzóna. Potom, je tady subzóna, ano, ano, ano. Pak je tady Monsters, Animals a takovýhle voloviny. A dáme třetí stránku, vidíme co tady. Ježišmarja. Healing, TNT, Creeper, Ignite, zapálení, že jo. Fire Spread Bucket, Flow a další stránka. Hidden Cake. Damage. Tak to je dobrý teda. To je lomeno res. Lomeno. Lomeno res. Set. Piston. True. OK. Uvidíme, jestli teďka to bude tak, jak to má být. Ano, přesně tak. To je ono. To je ono. Tohle to přesně jsme potřebovali. Uvidíme, jestli to půjde. Takhle. Jestli to bude možné to nějak provést toto. Tady ne, tady by mi to zkratovalo, takže tady to musím odbourat. A tady... No jasně, že to nepůjde. Co jsem si myslel, jako... Tak, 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 tak. OK. Tak. Teď už to půjde a my se vrhneme pro ty repeatery. Jak říkám, jsem nachcípaný, takže ten zvuk, nebo ten můj hlas může znít trošku divně, ale to se časem spraví, to doufám, že vám nevadí nějakým zásadním způsobem. Jinak slyšel jsem si trošku brightness. Mám na Frapsu, já se kouknu ještě do Frapsu, doufám, že mi to nebude natáčet obrazovku, protože to by byl problém. RGB Capture mám za play, jak to, že mi neklesají tolik FPSka. Jo, teďka mám 24, 48. Tak to je dobrý, proč ale mi to takhle strašně hodně nabilo teďka. Já tady mám ještě nějaký stone, že jo, tak z toho můžu udělat ty repeatery. Budu potřebovat asi nějaký pravděpodobně torčky. Což znamená, že si vezmu další redstone. Toto vezmu zpátky. A pak ještě budu potřebovat... Tak jenom tak na zkoušku třeba. Jo, uděláme si další ještě sticky a bude to hotový. Uděláme torčky a pak z nich teprve repeater. A doufám, že to nějakým zásadním způsobem nepohaldím, protože by to bylo špatný. OK, máme 4 repeatery a proč, jo dobrý, já jsem se lek, proč mi nevyzbyly na ty torčky, protože jich mám málo samozřejmě, ale já jsem si teďka, já mám divný myšlenkový pochody, to se spojí s tím, že mám rýmu, že jo, tak nemůžu všechno zvládat takhle naplno. Máme v tom nějaký suroviny, které by byly třeba přesmeltěný, že by tady něco to, v těch furnejskách, jinak dneska si tu smeltírnu přesunu tady na tom záběru, jako na screenu a doufám, že... Ale já mám průser docela. Já jsem zapomněl říct, pohodlně se usaďte a dívejte se. Tak to jako... Ale proč to? Jo, dobrý. Já jsem se lek trošku, že... By to... Jo, aha. Že by to bylo nějaký vadný. Ale... Já pozdravím teďka našeho návštěvníka, takže... Asi jsem si zapomněl znít... Jakobys... Hele, ale jak to, že... Já jsem lama, já jsem si to dal na druhou stranu, tak to budu muset dát na druhou stranu a nebudu tady potom chodit. A proč? Ne, proč mi vypadne jenom jedny melon seedy?
Nahrávám, dobře. Tak to snad není možný, oni mi tady takhle budou o to obtěžovat s tím nahráváním, ale ne vás samozřejmě nemyslím, ale tak ty o to mě štve, já se budu muset domů zajít pro nějaký, ale tady zombík, tak toho dojdu udělat, ale budu si muset zajít potom pro nějaký, teďka jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl říct, pro bone mealy, aby jsem si mohl vyfarmit teďka rychle, jakoby na jistotu ten meloun, což asi by bylo pro nás výhodný a prej děkujou, že děkujete, no. Tak se nezlobte, že to, že vás tady takhle publikuju. To vůbec není váš názor, že jo. Vy vůbec mi neděkujete, že jo, nikomu za to, že pozdraví do videa. A mě teďka to tady zobrazuje, že mám novou virovou databázi, což mě absolutně nezajímá. Mě to ve skutečnosti úplně, ale úplně jedno. Ale co? A já jsem chtěl vlastně ty... Tohle se doufám bude stačit zatím. Prozatím. Doufám, že tam mám ještě někde... Tyjo, já těch bone mealů přece musel mít daleko víc. To není možný, že bych toho měl takhle málo. A tady je... Creeper! Doprčic. Já jsem chtěl z něj gunpowder, protože budeme dělat ohňostroj potom. I když já přesně neznám to craftění, vím, že jsou tam nějak barvivá, že jsou tam ty firework stary, ale... Máme tady pár potvor, který vyřídíme. To je pěkný, jak ty zombíci jdou na ránu s tou smite 4. Což je výborný. To se vyplatí určitě. Ale tady to vyfarmím. No dovol. Takhle mě tady od... No dobrý. Co když tam hodím další bombíl? Tak se nic nestane. Dobrý. Můžu tady vyfarmit ještě tuhle tu potvoru. Tak, tohle co dofarmím potom celý, jinak máme tady zasázený mrkve a máme tady zasázený i obyčejný sídy, ale... Jojo, můžeš. Můžu tady hrát všichni pro jistotu, kdyby se někdo díval až teď, tak má docela jako výdrž. A doufám, že se připojíte, doufám, že si s náma půjdete zahrát, protože už je to tady téměř dovedený do konce. A máme další mrkev. A já si s ní rovnou nakrmím, protože... Proč mi nepřibyl ten hunger? OK. Co to bylo? A proč jako se nemůžu tady najíst ani? Ježišmarja, ty flagy jsou fakt úplně podělaný. No, dobrý. Každopádně já se omlouvám teďka, zase to na mě leze, takže já za chvilku budu končit, ale já jsem pro něco šel a šel jsem pro zbytek těch bone mealů? Do prčic, kde to mám, jo, tady jsou ty bone meely všechny, já jsem se, že mám tak málo těch bone mealů a já mám na ně celou čestku, protože mě by se do normální čestky na itemy nevešly, takže já to tady celý odfarmím. Do prčic. Tak. OK. Tak to bychom měli, to by bylo. Ještě můžeme si... Ne, nebudu teďka farmit, ale se tady za mnou creeper. Že nevybouchnul. Vybouchnul nebo ne? Jo, vybouchnul, dobře. Ale... Hele, mám tady ještě pejsky zaparkovaný takhle chytře. Ale budu se s vámi muset asi... No tak uděláme tu farmu, že jo, nejdřív. Uděláme farmu na ty, jakoby... Uděláme farmu na ty kokobiny, což uděláme následujícím způsobem. Vememe si jungle wood a prostě, úplně prostě a jednoduše, vememe ty kokobinci, kterých tady mám pár, ale... Jako, budeme potřebovat i ty bone mealy a teďka kde to udělám? Já si to zapustím takhle do sklepa, aby jsem to tady měl pěkný. A bude to třeba tady naproti té farmě na krávy, že jo? Tady to bude takhle. Zase se omlouvám. Je to fakt nesnesitelný a nejenom pro vás, ale 100% i pro mě teda.
A teďka úplně už mě začíná zlobit ten hlas, takže budu končit. Fakt budu končit za chvilku. Ale budete muset vydržet, protože já jsem zábavný, samozřejmě vzrušující a... No, dobrý. Tak jsem se do toho nějak pustil a nějakým výborným způsobem jsem zapomněl na to, že už nejsem... Už? Že už nejsem krafák, dobře. Nevím teda, jestli jsem někdy krafák byl, ale to je v pohodě. A proč ty von míly mizí? To je nějaký bůh, že jo? To je bůh a to je pěkný bůh. A sežerlo mi to asi 10 von mílů, ale já mám von mílů po... No nic. Po kosku. A... Jo, dobrý, máme to farmený. A ještě tady uděláme třeba dva tyhle ty, nebo tři. Uděláme ji trošku rozsáhlejší, aby to trošku produkovala. Ale už budu končit, takže zajdu nahoru a ještě tady vyházím ty bone meally, které tady jsou, že jo. A ne, já to vyfarmím totiž. Já to totiž vyfarmím. A udělám jednoduchou věc, že prostě si to tady zaplním a ono mi to bude růst a hele, ono to zase je nějaký rychlý, a to se mi nezdá. To se mi nezdá. A tady si to ještě osvítím, aby se mi tady nespawnovaly potvory, protože minule se mi tady spawnul těch kravek zombík, takže... Ale zase to nechci mít tady zahnojený, aby to vypadalo trošku hezky. A ty krávy mi vůbec nerostou a nevím proč. Hele, tady před chvilkou bylo ještě dítě, jakoby baby animal. No nic, tak asi bone mealem to nepůjde, že ne? Jo, já už mám farmu na víty, takže můžu v pohodě už farmit krávy. Bude kůže, můžeme prodávat knihovny a tohle to všechno. Máme zaplněnou, jakoby tu, zaplněnou truhlu rýdama. Takže to určitě budu prodávat mezi, až bude v provozu Jobs plugin, tak to bude určitě výborný. Jobs Browse. No, zatím tady nejsou žádný joby, ale on ten plugin podle mě vyžaduje nějakou syntaxi, kterou já neumím. A fakt je to asi těžký, já teče mi z nosu. A to docela rapidním způsobem. Já si to uklidím zase tady. A proč tady mám jakože... Proč tady mám tyhle ty potvory? Proč tohle to tady mám? To mám víc v té čestce. Vůbec nevím, co to tady dělá. Ne, tak já se s váma... Loučím? OK, já se s váma loučím a u dalšího dílu. Čau!